Tak, zapni Facebook. Data tam jsou, síť bliká, signál plný. Načítáme příspěvky. Úplně nový telefon. 30 vteřin zhruba. Jenom aby nezasnul displej, jenom ťukni do obrazovky. Ťukni zase, no. Dané závady se prý neprojevily. Tak to asi nebude zcela přesné. Ještě pro úplnost potom telefon vypneme, respektive skočíme do menu a ukážeme výrobní číslo telefonu, aby nás nikdo nenašknul. Ještě ne, ještě to nech. Se blížíme minutě a půl. Necháme to 2 minuty. Minuta 36. Ještě ne. Tak, už jsme 2 minuty 5, tak jdeme menu. Nastavení. Nastavení, to je prostě, to vidím. Tadyhle, Tak, dolů o zařízení, úplně poslední info o telefonu, tak, nějaké číslo by tam bylo, tady verze jádra, sestavení. Číslo ještě dolů, trošku opět. Tak, tady je zcela evidentně vidět, o jaký telefon se jedná, že není postačený nějaký jiný, ale že prostě nefunguje. Tímto končíme naše video.